Chlapci jsou své právní, že to umějí tady jít sami jako. Přiznám se, že jsem to úplně jako neměla vymakání, protože máme to dva v pondělí, že jako na takových akcích se jako dělají nějaký hry, takže mě něco napadlo, že jsem pomalej do iluzek a tak dále, než to... Takže to bylo... bylo to super. Já myslím, že ti zatleskáme. No, prosím tě, příště nějaký infračí nějaký infračidla příště, se nemusíme hádat. Jo, ať konečně vyhrajou, co tam vidím. Ale já myslím, že jako to, co jsi viděl, bylo horší, než to, co tam viděli my. Tak, tři místa, která se tedy neumístila na těch prvních dnech. To je jak superstar. Ano, začínám od spoda. Vypadává kdo? Ty kurou nalevo. Dělají krok před. Poslední, ale krásně jsem snažil. Ale to bylo. 46 cm od té čáry, co jste tam vymysleli. Děkuji. Ty bude pršet. Ale taky ulice, ty říkáš, že nemáš. Děkuji, děkuji. Já bych chtěl teda, že to bylo 19 palců, jo? Jasně. To je no, daleko, ale. Já bych se řekl, to bylo jedna půl stopy. To, že jsme měli 6 účastníků, tak vlastně hotek je na 5. místě. Na 4. místě se umístil Bravo a Forest. Oho. Ať natočím, kde se to přijde. Tak, můžu poprosit. Můžeš to jim zvednout zase. Děkuji. Já tě taky působím. Já tě gratuluju. Fakt dobrý jsi byl. Děkuji. Byl jsi dobrý, pičo. Ale no tak. Jsi skvělej. Já jsem mu neřekl. Zase já neopírám židle. Skvělý to bylo. Počkej. Ne. Já ti taky gratuluju. To je krásné. To je krásné. Jo. A teď už se dostáváme na třetí místo vedlu, ano, které už je na té pětně. A na třetím místě se umístila. Na třetím místě se umístil Hera, který byl. Jo! To je dobrý. Je na bedně, to musí být začátek. Děkuju. A já to mám zalaminovaný, jo, jste věděli? To není podplacený debát. S jazykem, jo. To už bylo všechno dávno daný. Říkal jsi s jazykem. To jste věděli. Gratuluju. Kdo seš medaile? Medaile. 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 A Málko, vem si boty. Tady buď to gratulantka květiny nějaký, ne? To luční. Dobrý. Výborně. No to by leze. Na druhém místě se umístil... První dostane klaskem. A tam bude Steve. Steve Eiserman. Je třeťáku. Je třeťáku. To je dobrý. Fakt jo. Jo, fakt jo, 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 jo. Já to viděl ale za fakt. Jako. Jo, jo. Já to viděl za. Pomejde na záchod teďka.
Tak já to vezmu za něj. Medaily, medaily. Ty hele, to je hustý. To mám říkat já, ne? Dobře, no, tak jo. To jsem nečekal. To je jen goťák, jo, to jsem nečekal. Dobrý. A na prvním místě se umístil. Nazdar, díky, draz dobrá. Tak já jsem Viktor. Tady máš certifikát. A medaily, ano. Vždycky tak jako... Ano. Tak hele, jak jsem se řekl, já jsem hrozně rád, že jsi sem přijela. Já jsem taky ráda, že jsi přijela. No. A... Na Lukáše! Přátelé, kdybyste se mi sem chtěli podepsat. Máš to. Já to hajzla. Děkuji. No vlastně jo, já nevím, já sám dopíšu jedničku. Ne, počkej, fotka, první, druhý, třetí, Steve, potem. Medaily mistí, no. Ale ještě si vyměňte trička. Vyměňte trička. Trička to je nejmenší, který je úplně... Jo, hlavně, abychom... Takhle už nebude vidět vůbec. Dobrý jsme byli, Steve. Ale Jardo, klekni si. Pusti ten certifikát, když máš volný ruce. Tati, nemám si tam vstupnou. Ale no ta. Ale Jardo, jak to? Někdo velký, či tam vstupne výstup tebe. Se jim to otáčí, viď? To je fakt humor, jako. Verčo, pojď sem, pojď taky. A já můžu. Ne, ty nemůžeš. Ještě ještě certifikáty. O nejlepší přistání. Děkujeme moc. No, já děkuju vám. Krásná soutěž. Rád jsem se zúčastnil. A ještě radši vyhrál. Akademie Karlu Tace a fakt bylo to super. Všem sponzorům děkujeme. Grofnerům a Multiplexu a Pelikánovi za to, že ten výběr tak pěkně udělá. Zalétej. Začnu hrdější čím. Jo, už to vidím. Počkej. Dobrý. Ale ještě předtím. Tak, dobrý. Krásný šestý místo, to je vůbec nejsou pátý vlastně. Ale chceme to, že to způsobí u hery zastáváme. Ne, nemůžu. Takže ne. Ale já si.